Takže čauky, já vás vítám oficiálně u tady z toho vlogisku. Jsme v Berlíně, momentálně v Tropical Islandu, proto mám na sobě plavky. A je to taky, že jsou tady topogány a prostě jaký tropický svět, že jo, palmy všude. A to je vánoční světilka, což je krásný. Kdybych tohle točila třeba před hodinou, před 2, tak by bylo ještě světlo. My jsme přijeli asi před 3 hodinama, ale svítí to hezky. Bydlíme teda v takovémhle, by to jako podle mě něco na styl hradu a vypadá to krásně. Nebo jak by taky Linda řekla, krčma. Máme v plánu si koupit, prosím vás, aloha, nebo nějaký suvenýr, pravděpodobně aloha. Mi dávají absolutní Christmas vibes. Pro vysvětlení, tady jsou právě takovéhle jakože obchoutky, do kterých si můžete zajít. No a dokonce můžete jít i na let balónem, anebo my jsme říkali, že i vzducholodí. No, takovýhle je to obrovský tropický svět. Tamhle máte Amazony, tady máte ty naše slibované tobogány. Je jich tam asi 4, teď momentálně, jsou tam 4, teď momentálně jako nejdou vidět. Jinak tady to máte teprve ty malý tobogány, ale na druhé straně jsou tak 2krát větší, 3krát. Myslím konkrétně tyhle. Ty přijde, že to je skoro až ke stropu. Ty jsou teda, mně přijde až ke stropu, fakt jako tak 3krát větší. Takže momentálně jsem šíleně mokrá, protože jsme se právě vrátili z bazénu. A tak nějak mi došlo, že jsem vám vůbec neukázala náš pokoj, takže ukážu. Takže máme tady televizku, tady jinak nám i dokonce dali minibar, takže naprosto geniální. Máme tam něco, to je jedno. Máme varnou konvici, můžeme si udělat kafe, snad. Tady 2 postýlka a posezeníčko. Tady naše palanda, prosím pěkně, a světýlko. A dekorace v podobě sudu. Takže já jsem převlečená, mám šatičky, dostali jsme vouchery, pojďme na večeři. Takže pořídili jsme si takovéto letní kytičky, což vypadám v tom jak kreten, ale to je jedno. Hele, papou! Takže jsme po večeři a jdeme do candy shopu. Jdeme se s bráchou koupit něco sladkého. Rozhodli jsme se absolvovat velké kopce zmrzlin. Říká se tomu prosím vás frozen jogurt, ale jako já jsem tak trošku nevěděla, do čeho jdem. No a máme takový kotle a vůbec se to nedá sníst. Takže morning vstáváníčko, jde se na snídani. Vyrobila jsem si kapučínko. Máslo.